Pan Odvárka je tady, vypadá výborně. Muž ve Velké Británii se v převleku kněze vetřel do kasáren královské gardy, aby mohl celý večer jíst a popíjet s důstojníky. No tak to je romantik, no. Žena ve Zlíně usnula ve lžíci zaparkovaného bagru. Taky romantička, ale jinýho druhu. Tohle je taky dobrý. Na prodej jedna zanedbaná pojízdná škodovka bez STK, bez technické kontroly. Nesmlouvám a vyměním pouze za hodně dobrou sekačku na trávu. A tohle je taky hezký. Dobrý den, paní Nováková, obdrželi jsme na vás stížnosti, že z vašeho bytu se ozývají smutné zvuky, jako kdyby tam byl pes. Možná ho jen necháváte dlouho doma a jemu je pak smutno. Zkuste s tím něco udělat. Děkuju, Lukáš Výbor. Dobrý den, já nemám psa, to brečím já. S pozdravem, Nováková. Tak, to by bylo všechno.